27. září 2024 zemřela britská herečka, držitelka dvou Oscarů či tří Zlatých glóbů, Maggie Smithová. Tu všichni fanoušci Harryho Pottera znají jako protagonistku profesorky přeměňování a ředitelky Nebelvíru Minervu McGonagallovou. Obecně jde o jednu z nejpopulárnějších postav, ať už ve filmu či knize, a spousta z vás mi psala, ať udělám video, kterým bychom jí naposledy mohli vzdát hold. Video o životě této postavy jsem už ale zpracoval, byť jsem se zaměřil jen na události před začátkem 7 knih o Harrym Potterovi. I tak bych se ale opakoval a tak mě napadlo jiné téma. Rozhodl jsem se vybrat 7 momentů Minervy McGonagallové z příběhu, které mám rád, nebo je zkrátka považuji za ikonické. V tomto případě do videa zařadím momenty jak z knihy, tak z filmu, protože některé filmové scény s touto postavou jsou skvělé, byť naplno neodpovídají předloze. Na druhou stranu se v knize objevily další momenty, které já mám osobně velmi rád, ale ve filmu je neuvidíte. Tohle video sice nebude tak naplno o herečce Maggie Smithové a především se zaměří na její postavu profesorky, ale i tak doufám, že by se neurazila a že tímto videem uctíme její památku. Je vám tedy jistě jasné, že jde o hodně subjektivní žebříček a tato magická sedmička se tedy hodně pravděpodobně nebude shodovat s vašimi oblíbenými momenty bradavické profesorky. I když věřím, že v některých bodech se určitě shodneme. Minerva McGonagallová je totiž velmi významná postava a v příběhu toho vykoná opravdu hodně. Výběr je tak zkrátka velký. A to dokazuje třeba i to, že ikonická scéna z prvního dílu s přeměnou v kočku se do videa nevešla. Ještě než se pustíme do hlavního tématu tohoto videa, mám pro všechny fanoušky kanálu Cage Dragon dobrou zprávu. Spouštíme totiž prodej merče. Momentálně máte na výběr z mikiny, trička či čepice a snažili jsme se samozřejmě návrh zpracovat tak, aby co nejvíce evokoval svět Harryho Pottera a abychom vytvořili nějaké nové krásné logo tomuto kanálu. Já myslím, že se nám to povedlo. Navíc u triček a mikin si můžete zvolit barvu draka, který se nachází uprostřed. Pochopitelně máte na výběr červenou, zelenou, modrou a žlutou, tedy kolejní barvy bradavic, a tím můžete vyjádřit hrdost na svou kolej, do které jste byli zařazeni. Nákupem merče samozřejmě podpoříte přímo tento kanál, a tedy i mě, takže si budu moc vážit toho, pokud to uděláte. Doufám, že se vám podoba našeho merče líbí a věřím, že se najde hodně potrhedů, kteří ho budou nosit. Teď už ale pokračujeme v tématu, kvůli kterému jste na tohle video kliknuli. Harry chytačem. Harry si po několika málo setkáních se svou profesorkou přeměňování uvědomí, že není vhodné si v jejich hodinách zahrávat. Byla přísná, chytrá, ale spravedlivá ke všem studentům, nehledě na příslušnost k jejich koleji. Což osobně pocítil o několik měsíců později, když byl chycen společně s Hermionou při noční toulce, kdy se snažili dostat draka Norberta z hradu. Ovšem byli za to v úvozovkách odměněni odečtem 50 bodů za každého chyceného studenta, což společně s Nevillem dělalo 150 mínusových bodů pro Nebelvír. To jsem ale odbočil. Zkrátka z toho, co se Harry o Minervě dozvěděl, bylo jasné, že porušovat školní řád v její blízkosti není vůbec, ale že vůbec dobrý nápad. Existovala však jedna okolnost, při které byla profesorka McGonagallová ochotna přimhouřit oko, ba dokonce studentům nedat domácí cvičení na další hodinu. Fanfrpál. Ředitelka koleje sama tento sport mládí hrála a velmi jí záleželo na tom, aby její mužstvo vyhrávalo zápasy a usilovalo o pohár. A tak to byla právě ona, která Harryho dostala do mužstva. Viděla ho totiž, jak při své první hodině létání usednul na koště, aby se postavil draku Malfoyovi, který sebral Nevillu Longbottomovi jeho pamatováčka. Přestože na koštěti seděl poprvé, nejenže se na něm dokázal udržet, ale předvedl rychlý let, zakončení chycením skleněné koule do ruky. To vše z okna své pracovny viděla Minerva McGonagallová a okamžitě vyrazila za Harrym. Spustila na něj zvýšeným hlasem a mluvila tak, že Harry z toho vyvodil, že ho čeká možná až vyloučení ze školy, nad čímž bloumal celou cestou hradem, když poslušně ťapal v patách své profesorce přeměňování. Možná proto mám tuto scénu tak rád. Celou dobu totiž nechala profesorka McGonagallová Harryho v domnění, že ho čeká trest. Čímž ho vlastně potrestala, protože procházka hradem musela být pro Harryho provinilou mysl nekonečná. Pak však došli ke dveřím učebny obrany proti černé magii, kde právě měli hodinu studenti 5. ročníku a profesorka si vyžádala Olivera Wooda, kapitána fanfrpálového družstva Nebelvíru. Ten se také pravda obával nepříjemností, když ve dveřích spatřil svou profesorku. Když však sdělila, že našla nového chytače, Wood a vlastně už i Harry začali chápat, že je nečekají žádné potíže. Tahle scéna je za mě skvělá ve filmu, ale v knize je popsána úplně dokonale a jsem rád, že mohu začít video právě tímto bodem. Dojatá Minerva.
Během řádění zmiozelova netvora v Bradavicích se toho událo opravdu hodně špatného. Hagridovým kohoutům někdo zakroutil krkem, na stěně se objevil krví psaný vzkaz, postupně skameněli školníkova kočka paní Orisová, prvňák Colin Creevy, Harryho spolužák z ročníku Justin Finch-Fletchley a dokonce i duch skoro bezhlavý Nick. A do toho všeho se spekulovalo, jestli Bradavice nebudou zavřeny. Navíc se všemi zlými událostmi byl spojován Harry, protože se ukázalo, že dokáže mluvit s hady a perfektně by tak seděl na dědice Salazara Zmiozela. Později se však situace přeci jen trochu uklidnila a vypadalo to, že na hradě už bude klid. Až do fanfrpálového zápasu Nebelvíru, který byl těsně před zahájením zrušen kvůli útoku na studentky Hermionu Grangerovou a Penelopu Clearwaterovou, které obě skončily stuhnuté na kámen. Od té doby se bezpečnostní opatření zpřísnila a na každou hodinu studenty doprovázeli učitelé, nebo alespoň prefekti či primusové. A právě to bránilo chlapcům, Ronovi a Harrymu, v dalším zkoumání událostí. Došlo jim totiž, že o otevření tajemné komnaty by se mohli více dozvědět od ducha uvňukané Uršuly, a tak se pokusili do umývárny za ní dostat. Jenže cestou narazili na profesorku McGonagallovou. Ta vypadala rozlobeně a okamžitě se ptala, co pohledávají na chodbě sami. Ron s Harrym se uchýlili ke lži a tvrdili jí, že chtějí navštívit Hermionu, která skameněla a leží na ošetřovně. Že jí chtějí říct, jak mandragory rostou, že už brzy bude hotový lektvar, který jí z kouzla vysvobodí, a zkrátka jí chtěli říct, aby se nebála a že vše bude brzy v pořádku. No a pak se stalo něco, co jsem při prvním čtení nečekal, a právě proto zařazuji tento moment do dnešního videa. Profesorce McGonagallové totiž do očí vyhrkly slzy a roztřeseným hlasem jim sdělala, že samozřejmě chápe, jak těžké to musí být pro ty, které všechny ty zlé události zasáhly přímo, a jak tím trpí rodina, přátelé a známí, a chlapcům povolila vyrazit na ošetřovnu. Možná, že jen málo kdo z vás by vybral právě tento moment z knih, ovšem pro mě byl takovým překvapivým momentem, kdy jinak spíše drsně a odtažitě vystupující Minerva, která vždy zachová chladnou hlavu a vychází z logiky a moudrosti, se najednou nechá ovládnout emocemi. A i když se to v příběhu stane i později, tento moment ve mně zkrátka zanechává stopy a musel jsem ho do videa zařadit. Taneček s Ronaldem. Tuhle čistě filmovou scénu jsem si nemohl odpustit. Byť čtvrtý díl Harry Potter a ohnivý pohár, co se týče filmu, nepatří k mým oblíbeným, zrovna moment před vánočním plesem, kde se Minerva ujme role učitelky tance, patří pro mě k těm nejlepším. Profesorka McGonagallová svolá do učebny děvčata i chlapce, aby je před slavnostním plesem k příležitosti turné tří kouzelníků trochu dovzdělala v umění tance. Při jejím proslovu se Ron neúplně hezky vyjádří o jedné spolužačce, která je podle jeho názoru trochu při těle, což si ředitelka koleje povšimne. A jako odměnu za tuto v uvozovkách zdvořilost si ho vybere jako figuranta k prvnímu tanci, což Ron opravdu nečekal, a do tance s jeho profesorkou přeměňování se mu dvakrát nechce, obzvlášť před celou třídou, která se logicky začne chichotat a ukazovat si na jeho trapný osud. Možná tuhle scénu mám rádi proto, jak ji upgradeovali v dabované parodii Dano Drevo a Turnaj Mekyho Žbírku. Pokud neznáte, určitě se podívejte. To už se ale trochu vymyká tématu dnešní magické sedmičky a rozebírat některé forky z ní by nebylo uctivé vůči herečce Maggie Smithové, takže o hnícím hrta... Aha, sakra, tak nic. McGonagallová versus Umbridgeová. Že se nová profesorka obrany proti černé magii nestane všeobecně oblíbenou, mohlo naznačit už její první vystoupení před studenty na slavnosti ve Velké síni 1. září. Tento dojem se jen potvrdil, když studenti na jejich hodinách pouze četli nudnou učebnici a hůlky jim byly prakticky k ničemu. Možná, že ještě víc než studenti si ale přítomnost vrchní vyšetřovatelky neužívali samotní profesoři. Umbridgeová, jejíž pravomoce se postupně zvyšovaly, totiž začala mluvit do chodu školy, pomocí ministerských výnosů trpčila život všem ní a nakonec se vrhla i na inspekce svých kolegů a jen málo kdy byla spokojená. Většina profesorů se jejich kontrol obávala, jiní jako kratiknot se snažili k ní chovat jako k hostovi, kdo ale projevil absolutní odpor ke své kolegyni, byla právě profesorka McGonagallová. Ta Dolores Umbridgeovou víceméně ignorovala až do momentu, kdy jí kašlání zkrátka nemohla přehlížet. Obecně se proti náměstkyni ministra, vrchní vyšetřovatelce a profesorce obrany proti černé magii v jedné osobě chovala velmi nepřátelsky. Ba dokonce podpořila Sibylu Triloniovou, kterou chtěla Umbridgeová vyhnat z hradu, a to zrovna jasnovědectví Minerva příliš neuznávala. Nejvíce si ale z tohoto období pamatují moment, kdy Harry ke své ředitelce koleje dorazil na profesní pohovor.
Toho se účastnila i profesorka Umbridgeová a čím více hovor Minervy a Harryho směřoval k jeho plánům stát se bystrozorem, tím více se snažila říci, že Potter takovou práci zkrátka nikdy mít nebude. Proti tomu profesorka McGonagallová ale jasně vystoupila. Postupně řekla, že Harry měl dobré známky z obrany proti černé magii, pokud ho učil někdo kompetentní. Že jeho trestní rejstřík je čistý a byl zproštěn všech obvinění a završila to prohlášením, že se s Harrym bude klidně po nocích učit, aby dosáhl svého cíle. Myslím, že tento moment jste si do žebříčku dost možná zařadili také, protože právě tady si asi každý, kdo kdy o Minervě pochyboval, musel říci, že je prostě skvělá, když se takto postaví za své studenty tváří v tvář hrozby z ministerstva, která jí může klidně připravit i o živobytí. Dále pak můžu ještě vypíchnout, že profesorka McGonagallová nijak nepomáhala při odstranění škod napáchaných výsliovými dvojčaty, které Umbridgeovou a Filče zaměstnali na celé dny, ba i týdny. Dokonce poradila strašidlu Protivovi, jak odmontovat lustr, a když Umbridgeová konečně opouštila hrad, Protiva si vypůjčil vycházkovou hůl profesorky McGonagallové, se kterou se rozhodl Dolores vyprovodit. Zase vy tři? Jak jsem párkrát pochyboval, že jste při výběru bodů mysleli stejně, tak tady si myslím, že hlášku Minervy McGonagallové si asi budete pamatovat všichni. V šestém díle Harry Potter a princ dvojí krve jsou Harry, Ron a Hermiona svědky scény, kdy v prasinkách Katy Bellová odchází od tří košťat se svou kamarádkou Línou. Cestou zpět do hradu se přou o balíček, který Katy z ničeho nic měla v rukou, když se vrátila z toalety. Děvčata se o něj začala přetahovat, až obal prasknul a Katy se dotknula náhrdelníku uvnitř. Ten byl však prokletý a jen štěstí způsobilo, že kletba v něm slečnu Bellovou neusmrtila. Po návratu do hradu si trojice vyslechne památnou větu. Proč vždy, když se něco stane, u toho musíte být vy tři? Což samozřejmě naráží i na celý příběh, kdy se prostě hlavní trojici rozhodně nevyhýbají podivné či nebezpečné situace. No a na to Ron odvětí, tuhle otázku si kladu 6 let. Pro mě je tahle věta, kterou Minerva vyřkne, asi tou nejznámější, kterou v knižní a filmové sérii řekne. Souboj se Snapem. Nestává se to často, ale v tomto případě upřednostňuji filmovou scénu před knižní. I v předloze k filmu Harry Potter a relikvie smrti část 2, totiž Minerva McGonagallová a Severus Snape svedou souboj. Ovšem na temné chodbě a aniž by to viděl kdokoliv jiný než Harry. Filmová scéna je daleko epičtější, mám ji velmi rád a rozhodně zvedne vaše sympatie k ředitelce Nebelvírské koleje. Ta se totiž přímo postaví před mladého Pottera a začne se sílat kouzla proti řediteli Snapeovi. Scéna je o to lepší, když víme pointu příběhu a to, že se Snape schválně pouze brání. Ve filmu kouzlo soupeřky dokonce schválně srazí tak, aby zasáhnulo sourozence Kerouovi, smrtijedy, kteří v Bradavicích učili obranu proti černé magii a studium mudlů. Snape ustupuje, až využije umění svého pána, vyskočí oknem a odletí pomocí hůlky pryč, což právě byla magie, kterou kromě něj používal právě jen pán zla. Scénu pak Minerva zakončí rozsvícením světel ve velké síni, čímž jakoby na chvíli vrátila Bradavicím svobodu, o kterou ale jen o pár chvil později budou muset všichni tvrdě bojovat a někteří z obránců hradu za ní položí život. Tuhle scénu mám zkrátka hrozně rád, nejvíce v oblibě mám ale něco, co přijde jen o pár chvil později. Pierre Totum Locomotor. Závěr příběhu sice má patřit Harrymu a Voldemortovi, filmové zpracování si pro sebe ale částečně urvala Minerva McGonagallová, alespoň pro mě. Poté, co se profesoři a studenti shodnou na tom, že budou Bradavický hrad chránit, všichni se rozběhnou připravovat ochranná opatření pomocí svých hůlek. Tedy kromě Harryho, Rona a Hermiony, kteří se soustředí především na nalezení Vitálů. A právě profesorka McGonagallová dokáže Harrymu to, co si myslel už při prvních dnech v hradu, že skrývá mnohá tajemství a že třeba brnění jsou podle něj schopná chůze. Nejen ta, ředitelka Nebelvíru uvede do chodu pomocí kouzla Pierre Totum Locomotor, které způsobí, že sochy, brnění i další předměty uvede do života a to všechno vyrazí na obrané pozice vstříc boji s nepřítelem. Splňte povinnost vůči naší škole, na ně volá Minerva. Její poznámka, že tohle kouzlo vždy toužila vyzkoušet, je taková hořkosladká. Splnilo se jí to, ale určitě nikdy nedoufala, že to bude muset udělat, aby chránila hrad před nepřáteli. Tohle je za mě nejlegendárnější scéna Maggie Smithové v celé sérii a celkem věřím, že tento názor bude mít spousta fanoušků. Obrana hradu je navíc ve filmu vyšperkovaná odpálením mostu, který vedl směrem k Hagridově hájence a zapovězenému lesu, k čemuž právě dá Minerva McGonagallová povolení a pověří tím Seamuse Finnegana.
Naopak film neobsahuje jiný moment z bitvy, který tady musím také zmínit. Profesorka McGonagallová se totiž v jejím závěru přímo postaví Voldemortovi, po boku Kingsleyho Pastorka a Horácia Křiklana, čímž jenom dokáže, jak odvážná, schopná a loajální čarodějka to byla. A i když tohle divák ve filmu neuvidí, všechno ostatní, co ano, Maggie Smithová zahrála skvěle. Čest její památce. Já doufám, že se vám tohle v uvozovkách vzpomínkové video na Minervu McGonagallovou, respektive na Maggie Smithovou, líbilo. Jaká je vaše oblíbená scéna z Harryho Pottera, ve které profesorka přeměňování figuruje? Napište to dolů do komentáře. Já herečku Maggie Smithovou mám zkrátka tak spojenou s Minervou McGonagallovou, že mi k ní prostě sedí i momenty z knih, které ve filmu vůbec nebyly. Nevím, jestli to tak máte všichni a jestli vlastně tenhle žebříček neměl být čistě filmový. Pro mě je to propojení tak silné, že si ji prostě představuji i v těch knižních scénách. Její obsazení do filmu bylo prostě zkrátka geniální. Pro dnešní video už je to tedy vše. Já doufám, že jste si ho užili, dejte určitě like a odběr a těším se na vás u další epizody Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na kanále Cage Dragon.